Tak od nás to byl dneska nepovedený zápas. Naštěstí měl šťastný konec. Jsme do toho vstoupili hrozně špatně. Jsme si mysleli, že Slávě už to přijela odevzdat, ale oni hráli velmi dobře a nám nešly vůbec nohy a tam jsme se vyhrabali ze stavu 0-3. Možná i trochu ze štěstím, že nám tam spadly rychlý 3 góly. V poslední třetině znova gól ve oslabení a tam bych řekl, že už zase jako můžeme poděkovat týmu, to je vybojovaný gól srovnávací a pak my jsme rozhodli v přesilovce. A zhodnocení celé série? Tak já si myslím, že Slávě má velmi dobrý tým. Určitě to nebyl jednoduchý soupeř a jsme rádi, že jsme to ukončili 4-1 na zápasy a máme teď prostor k tréninku ještě do příštího pátku.